V historických záznamech, dějepise nebo na internetu se dozvídáme, že mezi lidi s nejvíce oběťmi na svých rukou jsou hlavně mocní diktátoři a panovníci. Avšak, co když člověk s nejvíce oběťmi na svých rukou vládce nebyl? Je dokonce i možné, že ho neznáte jménem, ba ho ani nepoznáte podle podobizny. Thomas Midgley Jr., americký vynálezce a inovátor, má totiž prokázaně, avšak nepřímo, na svědomí kolem 100 milionů obětí po celém světě. Thomas Midgley Jr. se narodil v roce 1889 ve městečku Beaver Falls v americkém státě Pensylvánie. Midgley měl vynalézání v krvi. Jeho otec byl celoživotní kutil, který významně přispěl k počátkům konstrukce automobilových pneumatik. Jeho dědeček z Mačiny strany, James Emerson, si v 60. letech 19. století nechal patentovat řadu vylepšení kotoučových pil a dalších nástrojů. Jako teenager vyrůstající v Columbusu se Midgley brzy ukázal jako nadějný v používání nových chemických sloučenin k praktickým účelům. Zároveň hodina chemie na střední škole zahájila jeho celoživotní posedlost periodickou tabulkou prvků, která se tehdy díky objevům ve fyzice a chemii z počátku 20. století rychle rozšiřovala. Po většinu své profesní kariéry nosil kopii tabulky v kapse. Prostorové uspořádání prvků na stránce mu pomohlo inspirovat jeho dvě nejvýznamnější myšlenky. Po absolvování Cornellovy univerzity v roce 1911, kde získal titul strojního inženýra, se Midgley přestěhoval do Daytony v Ohio, která byla v té době pravděpodobně nejvýznamnějším inovačním centrem v zemi. V době, kdy Midgley v roce 1911 nastoupil do společnosti National Cash Register, se z ní stala velmoc, která prodala 100 000 přístrojů po celém světě. Právě tam Midgley poprvé uslyšel příběhy o Charlesi Ketteringovi, který vymyslel mechanizovaný systém pro prodavače spolu s první pokladnou, která fungovala na elektrický pohon. Firmy jako NCR začaly experimentovat s novou organizační jednotkou, výzkumnou laboratoří. Několik let po nástupu do firmy se Kettering zaměřil na vznikající automobilovou technologii a v roce 1909 založil vlastní nezávislou výzkumnou laboratoř, známou jako DELCO, což je zkrátka pro Dayton Engineering Laboratories Company. Tam vymyslel zařízení, které se ukázalo jako klíčové při přeměně automobilů z hobby na běžnou technologii, elektronický systém zapalování. Před Ketteringovým objevem se automobily musely startovat těžkopádnou a někdy i nebezpečnou ruční klikou, která vyžadovala značnou fyzickou sílu. V roce 1916 společnost DELCO koupila korporace, která se později stala General Motors, kde Kettering pracoval po zbytek své kariéry. Midgley byl postaven před technickou otázkou, která byla jednou z mála překážek, které bránily masovému rozšíření automobilu, klepání motoru. Ani nevíme, co způsobuje, že automobil jezdí, přiznal v jednu chvíli Kettering. Otázka, kterou se Kettering a Midgley rozhodli vyřešit, byla v jistém smyslu o tom zjistit, zda je klepání nevyhnutelným sekundárním účinkem motoru, nebo zda je možné ho nějak odstranit. Prvním významným pokrokem byl novinový článek, na který Kettering narazil a který ho informoval o objevu nového univerzálního rozpouštědla v podobě sloučeniny dichloridu selenilu. Po přidání do paliva měla tato sloučenina smíšené výsledky. Klepání ustávalo, ale nové palivo však téměř při kontaktu s ním rozleptávalo zapalovací svíčky. Midgley však pokračoval v hledání. Systematicky procházel novou verzi periodické tabulky prvků, která byla nedávno zavedena, a identifikoval slibné sluky prvků, čímž se vlastně za pochodu učil průmyslovou chemii. Brzy zjistil, že čím více se přiblížíte k těžkým kovům, které se v tabulce slukují, tím více se klepání motoru rozptyluje. Brzy se z náhodné procházky mezi prvky stala cesta k nejtěžšímu kovu ze všech – olovu. V prosinci roku 1921 Midgleyho tým připravil dostatečné množství tetraetyl olova, aby mohl provést zkušební provoz s motorem poháněným petrolejem, který trpěl vážným klepáním motoru. Jediná čajová lžička tetraetyl olova klepání zcela utlumila. Další testy ukázaly, že klepání motoru lze potlačit i šokujícím malým množstvím. Nakonec se ustálili na poměru olova k benzinu 1:13. Účinky na výkon motoru byly hluboké. Automobily poháněné olovnatým benzinem mohly bez zaváhání vyjíždět prudká stoupání. Řidiči mohli zrychlit, aby předjeli pomalejší vozidlo na dvouproudé silnici, aniž by se museli obávat, že se jim motor při jízdě v protisměru zadře klepáním. Kettering nové palivo označil jako etyl a v únoru 1923 bylo poprvé nabídnuto k prodeji na čerpací stanici v centru města. Za počátek americké lásky k automobilům se obvykle považuje výroba původního modelu T na montážní lince Henryho Forda v roce 1908, ale zásadní význam mělo i zavedení vysokooktanového benzínu etyl. V průběhu 20. let 20. století se počet registrovaných vozidel ve Spojených státech strojnásobil. Na konci desetiletí vlastnili Američané téměř 80% všech automobilů na světě, které byly stále více poháněny zázračným novým palivem, jež Thomas Midgley vymyslel ve své laboratoři.
Několik let po triumfu etylu se Kettering a Midgley zaměřili na další revoluční technologii, která se brzy stala v americké kultuře stejně rozšířenou jako automobil – elektrické chlazení. Po většinu 19. století, pokud jste chtěli něco chladit, tak jste si koupili led, který byl v zimě vytesán ze zamrzlého jezera v severní zeměpisné šířce a dopraven do některé z teplejších částí světa. Led byl v tomto období hlavním vývozním artiklem amerického obchodu. Zmrzlý jezerní led z Nové Anglie se dodával až do Brazílie a Indie. Koncem století však vědci a podnikatelé začali experimentovat s umělým chladem. Stejně jako v případě automobilu v éře klepání motoru, však i novou technologii chlazení brzdil problém, který se v podstatě týkal chemie. K vytvoření umělého chladu bylo zapotřebí použít nějaký druh plynu, ale všechny dostupné sloučeniny byly náchylné k fatálnímu selhání. Během světové výstavy v Chicagu v roce 1893 explodovala průmyslová továrna na výrobu ledu a zabila 16 lidí, když se vznítil čpavek, který se používal jako chladivo. Další oblíbené chladivo, metylchlorid, bylo zapleteno do desítek úmrtí po celé zemi, jakožto obětí náhodných úniků. Výrobky společnosti Frigidaire využívaly oxid siřičitý, toxický plyn, který mohl způsobit nevolnost, zvracení, bolesti žaludku a poškození plic. V době, kdy novinové titulky odsuzovaly smrtící plynové chladničky a stále více zákonodárců se zabývalo myšlenkou úplného zákazu domácích chladniček, se Kettering obrátil na Midgleyho, aby přišel s řešením. Ten se opět obrátil na svou nestandardní periodickou tabulku. Začal pozorováním, že většina prvků, které zůstávají plynné při nízkých teplotách, což je klíčové pro chlazení, se nachází na pravé straně tabulky. Tento první krok značně zúžil hledání. Midgley poté vyřadil řadu sousedních prvků, protože byly buď příliš těkavé, nebo měly suboptimální podvaru. Pak našel jediný prvek, který se v komerčních chladivech dosud nepoužíval – fluor. Midgley věděl, že fluor je sám o sobě vysoce toxický. Jeho hlavní průmyslové využití bylo jako insekticid, ale doufal, že se mu podaří zkombinovat tento plyn s nějakým jiným prvkem, aby byl bezpečnější. Během několika hodin Midgley a jeho tým přišli na myšlenku smíchat fluor s chlorem a uhlíkem a vyvinout třídu sloučenin, které se později začaly nazývat chlorfluorované uhlovodíky. Následné testy odhalily, že jejich sloučenina je vysoce stabilní, nehořlavá a zcela bez škodlivých účinků na člověka nebo zvířata. Krátce poté uzavřela společnost General Motors partnerství se společností DuPont, aby mohla tuto sloučeninu vyrábět ve velkém. V roce 1932 si pro tento zázračný plyn zaregistrovali novou ochrannou známku – Freon. Freon přišel do chladírenského průmyslu právě včas. V červenci 1929 došlo v Chicagu k úniku metylchloridu, který zabil 15 lidí, což ještě více zvýšilo obavy o bezpečnost stávajících chladiv. Midgley, který se choval vždy jako showman, předvedl v roce 1930 na národním zasedání americké chemické společnosti na pódiu stylové číslo, když vdechl oblak plynu a poté s výdechem sfoukl svíčku. Tím demonstroval, že freon není toxický a že není hořlavý. Do roku 1935 se prodalo 8 milionů chladniček využívajících freon a Willis Carrier použil tento plyn k vytvoření nové domácí klimatizační jednotky. Brzy našel Midgleyho zázračný plyn nové využití ve spotřebním zboží, které se nakonec stalo ještě nebezpečnějším pro životní prostředí než jeho použití jako chladiva. V roce 1941 vynalezli dva chemici zařízení na rozptylování insekticidů, přičemž jako hnací médium použili variantu nazvanou Freon 12. Poté, co úmrtí na malárii přispělo k pádu Filipín v roce 1942, americká armáda zvýšila výrobu, aby ochránila vojáky před nemocemi přenášeným hmyzem a nakonec dala vzniknout celému aerosolovému průmyslu, který používal freon k rozptylování všeho možného od DDT po lak na vlasy. Tyto dvě zásadní inovace, etyl a freon, vykouzlil jeden člověk, jenž řídil jednu laboratoř v průběhu zhruba 10 let. Tyto dva výrobky dohromady přinesly společnostem, které vyráběly miliardové příjmy a bez počtu běžných spotřebitelů poskytly novou technologii, která zlepšila kvalitu jejich života. V případě freonu plyn umožnil další technologii chlazení, která spotřebitelům nabídla významné zlepšení v podobě bezpečnosti potravin. A přesto se nakonec ukázalo, že každý výrobek je nebezpečný v téměř nepředstavitelném měřítku. Etyl a freon patří do třídy inovací, jejichž nezamýšlené důsledky vyplývají z nějakého vedlejšího produktu, který vypouštějí. Potenciální zdravotní hrozby etylu však byly viditelné již ve 20. letech 20. století, na rozdíl například od dlouhodobých účinků hromadění uhlíku v atmosféře v počátcích průmyslové revoluce. Temná pravda o etylu spočívá v tom, že všichni, kdo se podíleli na jeho vzniku, viděli nezvratné důkazy o tom, že tetraetylolovo je pro člověka šokujícím způsobem škodlivé. Několik dní poté, co byl v závodě Deepwater společnosti DuPont v New Jersey otevřen první závod na hromadnou výrobu tetraetylolova, se Midgley a Kettering stali zodpovědnými za jednu z nejděsivějších kapitol v historii průmyslového vyrábění.
Závod Deepwater měl již dlouhou historii průmyslových havárií, včetně řady smrtelných výbuchů při své původní provozní úloze výroby střelného prachu. Jakmile se však ve velkém začal vyrábět etyl, změnila se továrna v blázinec. V továrně DuPont na výrobu tetraetylolova zemřelo během 18 měsíců 8 pracovníků v delíriu na otravu tetraetylem olovnatým a 300 dalších bylo postiženo. Napsali později The Times ve své vyšetřovací zprávě. Jedním z prvních příznaků je halucinování v podobě okřídleného hmyzu. Oběť se zastaví třeba při práci nebo racionálním rozhovoru, upřeně hledí do prostoru a chňapne po něčem, co tam není. Nakonec oběti upadají do násilného sebedestruktivního šílenství. Jeden pracovník se při pokusu o sebevraždu vrhl z trajektu, jiný skočil z okna nemocnice. Mnozí z nich museli mít svěrací kazajky nebo byli připoutáni k posteli, když se zmítali v naprosté hrůze. Než byla práce v továrně zastavena, rozšířily se halucinace zrojícího se hmyzu natolik, že pětipatrové budově, kde se etyl vyráběl, se začalo říkat dům motýlů. Kettering a další představitelé průmyslu vystoupili proti skupině lékařů a vědců. V lednu následujícího roku výbor oficiálně konstatoval, že neexistují přesvědčivé důkazy o riziku, které by používání olovnatého benzínu představovalo pro širokou veřejnost. Během několika týdnů byly továrny opět v provozu a během 10 let byl etyl součástí 90% veškerého benzinu prodávaného v Americe. První poznatek o skutečném dopadu olovnatého benzinu na životní prostředí přinesl jeden z nejznámějších náhodných objevů 20. století. Na konci 40. let 20. století se geochemik Claire Patterson pustil s kolegy z Chicagské univerzity do ambiciozního projektu, jehož cílem bylo zjistit přesnější údaje o skutečném stáří Země, které se v té době obecně považovalo za něco málo přes 3 miliardy let. Patterson však brzy zjistil, že měření je téměř nemožné provést, protože v atmosféře je příliš mnoho olova na to, aby bylo možné získat přesné údaje. Nakonec Patterson vybudoval důmyslnu, takzvanou čistou místnost, kde se mu podařilo provést dostatek nekontaminovaných měření, aby dokázal, že Země je o miliardu let starší, než se dříve myslelo. Avšak tento boj s kontaminací olovem v laboratoři ho však zároveň vyslal na paralelní cestu, aby zdokumentoval obrovské množství olova, které se v moderní době usadilo na všech koutech planety. Analýzou vzorku ledového jádra z Grónska zjistil, že koncentrace olova se během prvních dvou století industrializace zvýšila 4x. Krátkodobé trendy byly ještě znepokojivější. Za 35 let, které uplynuly od doby, kdy se etylbenzin stal standardem, vzrostla koncentrace olova v polárních ledových jádrech o 350%. Jiní badatelé publikovali v 70. letech 20. století studie, které naznačovaly, že i nízké hladiny expozice olovu mohou u malých dětí způsobovat významné kognitivní vady, včetně snížení výsledků IQ a poruch chování. Tito věci byly za svá zjištění pranýřováni automobilovým a olovnatým průmyslem, ale jak se začaly hromadit vědecké důkazy, došlo nakonec k potvrzení, že olovnatý benzín se ukázal být jednou z nejškodlivějších škodlivin 20. století, která se koncentruje zejména v městských oblastech. Odhaduje se, že celosvětové vyřazení olovnatého benzínu, které začalo v 70. letech, zachránilo 1,2 milionu životů ročně. Poznání, že freony škodí životnímu prostředí, začalo stejně jako pochopení vlivu olova s novou technologií měření. Koncem 50. let 20. století vědec James Lovelock vymyslel přístroj, který dokázal měřit nepatrné koncentrace plynu v atmosféře s mnohem větší přesností, než bylo dosud možné. Při některých prvních pozorováních s tímto přístrojem Lovelock objevil překvapivě velké množství freonů. Lovelockova zjištění vzbudila zájem chemiků Sherwooda Rowlanda a Maria Moliny, kteří v polovině 70. let učinili dva alarmující objevy. Za prvé skutečnost, že všechny freony emitované lidskou činností se usadí ve vyšších vrstvách atmosféry. A za druhé skutečnost, že v těchto vysokých výškách je intenzivní ultrafialové sluneční záření nakonec rozkládá a uvolňuje chlor, který značně poškozuje ozonovou vrstvu. Stejně jako v případě boje proti olovnatému benzínu se průmyslová odvětví zapojená do výroby freonu bránila snahám o snížení přítomnosti tohoto plynu v atmosféře, ale koncem 80. let 20. století byly důkazy o potenciální škodlivosti nepopiratelné. V září roku 1987 podepsali zástupci 24 zemí Montrealský protokol o látkách, které poškozují ozonovou vrstvu a stanovili tak časový plán, podle kterého má svět postupně ukončit výrobu a spotřebu freonu. Na základě původního Rowlandova výzkumu Národní akademie věd odhadla, že pokračující výroba freonu stejným tempem by do roku 2050 zničila 50% veškeré ozonové vrstvy. Do roku 2065 by zmizely téměř 2/3 ozonové vrstvy. Ve městech ve středních zeměpisných šířkách, jako je Washington nebo Paříž, by ke spáleninám kůže stačilo pouhých 5 minut pobytu na slunci. Počet případů rakoviny kůže by prudce vzrostl.
V měřítku let a desetiletí s největší pravděpodobností freon zachránil mnoho životů, zabránil zkažení potravin, umožnil bezpečné skladování a přepravu vakcín, snížil úmrtnost na malárii. V měřítku jednoho století však představoval významnou hrozbu pro lidstvo jako takové. Ve výsledku byl olovnatý benzín chybou obrovských rozměrů, ale byla to také chyba, které se dalo předejít. Vznik společnosti Ethyl byl starým příběhem. Soukromá společnost sklízela zisky z nové inovace a zároveň socializovala náklady na její nezamýšlené důsledky a díky své obchodní síle překonala tehdejší námitky. Bylo dobře známo, že olovo je zdraví nebezpečné, že samotná výroba etylu může mít ničivé důsledky na lidské tělo a mozek, že automobily poháněné etylem vypouštějí do ovzduší určité stopy olova. Příběh freonu však nabízí mnohem znepokojivější poučení. Koncem 19. století si vědci všimli, že ve spektru záření dopadajícího na zemský povrch existuje záhadný zlom a brzy pojali podezření, že za toto chybějící záření je nějakým způsobem zodpovědný ozon. Úplné vědecké poznání samotné ozonové vrstvy se objeví až v 70. letech 20. století. Na rozdíl od etylu, kde byl na stole jasný nepříznivý vztah mezi olovem a lidským zdravím, nikoho ani nenapadlo, že by mohla existovat souvislost mezi tím, co se děje v cívkách vaší kuchyňské ledničky a tím, co se děje ve výšce 30 km nad jižním pólem. Freony začaly škodit téměř okamžitě po svém uvedení na trh, ale věda nebyla ještě 40 let schopná popsat jejich chování. Je tedy možné, že dnes děláme něco, čehož dlouhodobé nezamýšlené důsledky budou pro vědu pochopitelné až v roce 2063? A jak vlastně dopadl Thomas Midgley Jr.? V roce 1940 onemocnil obrnou a zůstal těžce postižený. Vymyslel však domyslný systém lan a kladek, aby se mohl zvednout z postele. Dne 2. listopadu 1944 byl ale ve věku 55 let nalezen mrtev. Zabil se totiž zařízením vlastní výroby poté, co se do něj zamotal a uškrtil se. Tudíž tento vědec s velkým snem nakonec zemřel díky jednomu ze svých vynálezů. Stejně jako miliony lidí zemřeli kvůli nepřímým důsledkům etylu a freonu. Děkuji všem za dokoukání tohoto videa až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, tak ho můžete určitě podpořit lajkem. Velká část vás tento kanál ještě neodebírá, takže to můžete napravit a případně si rovnou nastavit upozornění na nově vydaná videa kliknutím na ikonu zvonečku. Ten zaručí, že vám z mé tvorby nikdy nic neunikne. Můžete se také mrknout na můj Patreon, kde za symbolickou částku můžete získat přístup k různým výhodám. Za zmínku určitě stojí o pár dní předběžný přístup k videím, či mi můžete hodit follow na Instagram, zlobit se nebudu. Nebo pokud jste tu nový, tak se určitě nezapomeňte mrknout i na má předešlá videa, stojí to za to. Každopádně ještě jednou velice děkuji za pozornost a uvidíme se příště.